Včera se objevily informace o tom, že se někdo vydával za ženu Jiřího Krampola a údajně ten někdo měl krást v obchodním centru. Jak se ale později ukázalo, jednalo se o vtip jednoho rádia. Baviče se to dotklo natolik, že zvažuje právní kroky. Od rána zjišťovala podrobnosti reportérka Markéta Křivánková. Markéto, dobrý večer, máš slovo. Dobrý večer. My jsme před pár minutami dotočili rozhovor s komikem a moderátorem Jiřím Krampolem, který nám řekl, že se skutečně chystá na rádio podat žalobu. Celou věc už předal svému právnímu zástupci, který zvažuje další kroky. Baviče totiž tento nejatný vtípek velmi zasáhnul. A to možná z toho důvodu, že zprávy bulvárních médií jeho ženu totálně rozložily. Ostatně více se dovíte v následující reportáži a já vám přeji krásný večer. V pondělí ráno herci Jiřímu Krampolovi zazvonil telefon a v něm se dozvěděl informaci, že v jednom obchodu zadrželi jeho ženu Hanu při krádeži a za slib mlčení vyžadovali finanční odškodnění. Když to udělali jako vtip v rádiu, tak jsem si myslel, jestli jsem se nezblázil. Nikdo v tu chvíli ještě nevěděl, že se pouze jedná o nejapný žert velmi kontroverzního moderátora Kazmy, který si běžně ve své ranní show na Fajn rádiu střílí. Ten však absolutně netušil, co to v rodině Krampolových vyvolá. Já jsem slyšel, že se z toho paní Krampolová zroutila. Což naprosto chápu, protože skutečně takto s prostým způsobem zavolat člověku a takhle ho vytočit, to je skutečně nevídaný, což mě v tuhle chvíli mrzí. Každopádně dneska mi volali z bulváru, že mě pan Krampol chce žalovat, za což ho uznávám, že se k tomu postavil jak chlap. To se normálně sesypala, to je na kapačky. Teď má těžce nemocnou matku, která furt brečí a teď já nevím, co s tím prostě, co s tím mám dělat, jenom bych chtěl říct prostě, že teda ten kreten, který tohle vymyslel, tak ten opravdu by se měl stydět. Moderátor se hájí, že vše bylo mířené jako jedna velká legrace a rozhodně neměl v úmyslu někoho až takhle poškodit. Ne, skutečně nechtěl jsem nikomu ublížit. No a tak asi mě vyhodí, ale mě to jedno, já tam stejně nechodím pro prachy. Jiří Krampol se i přes omluvu moderátora rozhodl, že na rádio podá žalobu a zítra bude sepisovat plnou moc s právničkou, kterou si na celý případ najal. Říct o někom, že je zloděj, to je prostě... Jakože to je strašná sranda. Snažili jsme se kontaktovat i vedení rádia, tam ale s námi nikdo celý den nekomunikoval. Tak uvidíme, jak celý tento spor dopadne. Markéta Křivánková, Prima FTV. Už je to několik měsíců. Jebe, Krampole.